Ahoj, tady Rabbit.cz a mám tady nové videjko. Chci jenom, to je nějaké další informační videjko a jenom chci něco říct. Na tom našem druhém kanále Martinex.cz bude tam příprava Jelly Beans Challenge. Jenom tohle všechno, že tam bude jenom Jelly Beans a to je zatím všechno, co budeme dělat. A ještě o mém kanále. Co budu dělat na svém kanále? Budu tam dělat první challenge, to tam bude taky. Seznam videí tam bude challenge, tagy, vlogy, možná i fighty a zapátu. Co ještě můžete být zapátu? Nevím. Vůbec mi to nenapadá. A ještě nějak tady ten týden by mělo vyjít nové video s hostem. Má to být asi Cola Challenge, nebo alias Grgací Challenge. A nebo má vyjít Čepy Bunny. Já tomu tak říkám. Čepy Challenge. Čepy. Ale musím hodně toho koupit. A to je asi všechno. No tak víc toho vám asi neřeknu, tak ahoj!